Takže čaute, čaute, já vás vítám u nového videa. To, co leží přede mnou, tak to je Boosted Board. Nebudeme tady v tomhle videu dělat nějakou recenzi, jak to jezdí, jak to brzdí, a taky tady nebudeme flexit, protože pokud byste si tenhle board koupili jenom jako hračku, tak ta cena je dost vysoká a pro mě by to rozhodně nemělo žádný smysl. Já mám naopak dva hodně pádné důvody, abych si tady tohle pořídil. První z nich je ten, že je to v LA plnohodnotný dopravní prostředek, protože počasí je po většinu roku skvělé, trafik je tady šílený, auta jsou všude, chodníky jsou prázdné, nikdo po nich nechodí a jsou neuvěřitelně široké a je tady množství cyklostezek, takže se tady na tomhle boardu opravdu dobře zkracovat cesta, ať už do práce nebo kdekoliv jinde jedete, takže bomba. Jenomže tohle by vám nic nedalo. Já jsem se naopak rozhodl, že tenhle board bude z velké části pro vás, protože když jsem viděl některé moje předchozí videa, kdy jsem ukazoval, co má cenu v LA vidět a co nemá cenu v LA vidět, tak jsem viděl, že vás to baví. Proto jsem se rozhodl, že budeme dělat takové projížďky po LA, po různých čtvrtích, různé trasy, kdy budu mít tohle nové GoPro s tou hypersmooth stabilizací, natáčet všechno ve 4K z vlastního pohledu ze svojí helmy, která bude umístěna, ta kamera bude umístěna co nejblíž mým očím, takže to uvidíte všechno to, jak to vidím já. A pokud si to pustíte na televizi, tak doufám, že to pro vás bude nějaký pěkný vizuální zážitek. Taky to budu všechno komentovat na mikrofon, takže ke všemu uslyšíte i můj komentář. Teďka můžete do komentářů napsat jakékoliv trasy, které byste chtěli v LA vidět. Pokud třeba by vás zajímalo, jak vypadá trasa ze Santa Moniky do Venice a z vlastního pohledu, tak mi to můžete napsat do komentářů a zase trasy, které budou nejvíc populární, tak já budu projíždět. Současně na tom boardu ještě moc neumím. Jo? Umím vyloženě jenom základní takové ty jízdní vlastnosti si teprve osvojuju. Takže pokud mi tady napíšete nějaké komplikované trasy, tak to bohužel nedám. Ale jak se budu zlepšovat, tak určitě budeme projíždět i různé postranní uličky v downtownu a tak dále. Dneska mám pro vás připravené video z Beverly Hills, když jsem to projel, okomentoval, je to první pilotní díl, tak prosím vás trošku to berte v potaz, protože já se s tím fakt jako učím, jak s tou kamerou, tak i s tímhle boardem. A pokud jsem na něco zapomněl, tak si to ještě řekneme na konci tohle videa, uděláme nějaké zhodnocení. Dejte mi vědět do komentářů, jak se vám tenhle nový projekt líbí a jestli byste chtěli vidět i případně další města, protože s tímhle boardem nemůžu úplně lítat kvůli té baterky, ale dá se ta baterka poslat zvlášť, vymontovat z toho, takže můžeme si třeba ukázat i New York a další takové města, takže to uvidíte tak, jak byste tu Ameriku někteří z vás pravděpodobně nikdy neviděli z vlastního pohledu. Takže já vás vítám u dnešního videa ještě jednou. Nacházíme se v Beverly Hills. Tohle video je takový test toho, co vlastně chci tak nějak dělat. A je to jak test vizuální části, tak audio části, protože vůbec nevím, jak se ten můj mikrofon popere s větrem. Tady spousta turistů si fotí všechno. A taky jsem si vybral Beverly Hills hlavně proto, protože ten můj skate, jelikož na něm neumím vůbec jezdit, tak má úplně jináčí radius, když chcete dělat zatáčky. Takže není to jak ten můj starý cruiser, takže jsem potřeboval někde, kde je nějaká široká ulice, kde se jen tak nezabiju a kde to bude současně taky pěkné na pohled, jo. Jak vidíte tady, krásná ulice s palmama, všude krásné baráky, takže se tady dneska projedeme. Já vám ukážu, jak nějaké baráky, uvidíte nějaké auta, ale taky se podíváme i třeba do bočních uliček, které jsou za těma barákama, protože uvidíte, že třeba vypadají úplně jiné, než úplně jinak, než někde v nějakém hudu, jo. Že tady normální i ty ali za těmi domy, to se právě takhle se jmenují ty ulice, vypadají někdy líp než nějaké prostě úplně bulváry v jiné části města, jo. Tady vidíte, že do těch baráků nejde nějak extra moc vidět, protože každý si tady hlídá svoje soukromí, máte tady vždycky živé ploty, brány, přes které nejde vidět, ale taky jsou tady dost otevřené některé baráky, tak uvidíme, co tady dneska zažijeme, jo, protože jak jsem říkal, je to jeden velký takový test. Pokud to video teďka sledujete, tak bylo dostatečně dobré k tomu, abych ho vydal, jo? Jinak bude navždy pohřbeno a bude s něho takzvaná trezorová záležitost. Můžete mi samozřejmě psát i podněty, jo? Jak byste chtěli, abych to směřoval, co by se vám třeba líbilo. A taky bych byl strašně moc vděčný za to, kdybyste mi psali ty trasy, které by vás třeba zajímaly. Myslím, že další bychom mohli udělat LA River, protože je to taková kultovní věc, víceméně. Jinak já na tom skateu teďka jezdím v eko režimu, protože to hraju spíš na vzdálenost než na rychlost. Takže ten dojezd by měl být nějaký 20 km, což nám bohatě stačí na dnešek. Vidíš, tady zahradník už čeká rozpadlé Toyotě a pojede tady někomu spravovat zahradu.
Ještě snažím se najít nějakou pěknou ulici, nějakou ali, kde bychom mohli zčeknout tu zadní stranu těch baráků. Tady vidíte ty stavby. Všechno se staví, jenom dřevotříska, překližka, nějaké dřevěné sloupky. Tady tohle ulici nepojedeme nahoru, protože teďka jsem se skoro rozbil. Ještě na tom neumím ani brzdit. Takový rantl stačil k tomu, abych se zabil, jo? Tak to dobře začíná. A teďka se snažím pořád ještě najít nějakou ulici. Vidíte, jak je tady ten asfalt rozbitý? To je proto, protože oni tady mají všechny ty cesty, oni nejsou rovně, ale jsou udělány do takového účka opačného. Zajímavé, když tady moc neprší, že to takhle prostě dělají, žádná ulice není takhle rovná. A vždycky, jak přejíždíte nějakou ulici, tak tím spodkem naberete vaším autem za milion, naberete tady právě o tu cestu, kterou křižujete, a většinou hodíte fajnou jiskru. Tady asi bychom se mohli pustit doleva. Tady musíme i ty stopky trošku řešit. Když tady žádné auta nejsou, tak se to dá jako asi na tom skateu projet. Ale fakt já jsem v tom brždění hrozně jistý. Tady je Rolls Royce. Asi nějaký zahradník tady bydlí. Že má také fáro. Tak Beverly Hills je strašně velké město, jo? Nebo respektive ta část tady s těma barákama, ta rodinná část je fakt velká. A kdybychom ji měli projíždět, tak tady budeme celý den. Já se asi zařadím tady na chodník, protože vám chci ukázat, jaké mají tady ty ploty, ty baráky. Tak, bude asi lepší. Nevím, jestli přejdu tenhle rantl. Jo. Ale stejně to nevyberu. No, neumím na tom ještě tak dobře. A teďka se projedeme po chodníku. To je přesně to, o čem jsem mluvil, že tady prostě nikdo nechodí. Takže ty chodníky jsou prázdné. A i ve městech, kde je šílený trafik, se můžete takhle ocitnout ve vaší cílové destinaci o hodně rychleji. Jinak tohle bude asi dobrý test na to kameru, protože tady ten chodník se celkem dost třepe. Ty dlaždice nejsou úplně super, tak uvidíme, jak se s tím popere stabilizace od GoPro. Zatímco jsem viděl pár těch záběrů, co jsem natočil, než jsem šel točit tohle, tak jsem s tím byl celkem spokojený. No. Krásné živé ploty, nic nezasahuje do cesty, dá se tu fajně projet. Ale budeme, stále se snažím najít nějakou tu boční uličku, kterou bych vám ukázal. Tak tenhle rantl určitě nepřejedu. Takže si to zase dáme takhle klasicky. A jedem. Víte, co je normálně sranda? Že já jsem jednu z těchto ulic ukazoval v tom videu, kdy se vám ukazoval to LA z pozice map. Tak tohle byla určitě ta ulice, kterou se vám ukazoval. Mi to strašně připomíná. Střihneme to tu dma. Jo, tady takhle vypadá zadní část vždycky těch baráků. Vidíte, že to je krásně upravená, vyasfaltovaná cesta. Oni tady vždycky mají ty pudlice. Právě proto ty pudlice nejsou nikdy před barákem, nakazí takový ten dojem toho. A jako ve většině části LA vždycky ta cesta za těma barákama, to je jak tankodrom. Ale tady ten asfalt je úplně krásný. Takže doufám, že píšete do komentářů teďka feedback na kameru, jestli to je dobré, špatné, jak vás to baví a tak. Tady jsem v jednom videu jel a tady měli kluci nějakou zkušebnu v nějaké garáži, nevím přesně, že to bylo, ale hráli fakt dobře, taková nějaká rocková kapela. Je to fakt jak v těch filmech, vždycky se sejdou v té garáži a jedou a jenom sní o tom, že je někdy nějaké vydavatelství objeví. Jo, vidíš, tady to je prostě jenom zástavba pudlic. A pudlice je karvinský popelnice, jo, kdyby to někdo nevěděl. Vždycky, když se tady s někým bavím, tak lidi ani neví, o čem mluvím. Třeba v downtownu existuje spousta takových bočních uliček a kokos, ten jaký tam má bazénaj s vodopádem, jak to jde slyšet. A v downtownu je spousta takových bočních uliček, fakt jako mi to připomíná takový New York a i některé části. Tak až budu líp u mě na tom skateu, protože tam ty uličky rozhodně nevypadají takhle, vypadají jako jsou poměrně víc rozjebanější, tak tam sjedem a natočíme i něco v downtownu, protože ten downtown je hodně fotogenický a hlavně ti lidi tam jsou strašně jako creepy a když tam přijedete večer, tyjo, měl bych se naučit asi zatáčet. Kdybych tam přijedete, nebo večer ne, ale k večeru, tak tam už uvidíte, jak to město nabírá úplně jinačí
nádech. Tak půjdeme zpátky zase do té více známé části, tam, kde jsou ty palmy a kde všichni lidi chodí. Pustíme frára ve volbu. Medjour nám dal přednost. Jinak, co se týče té jízdy na tom boostu, tak jako myslím úplně super. Samozřejmě není to jak longboard, cítíte toho víc, cítíte takové ty, ty díry, ty praskliny a tak trošku víc, ale dá se to. Ty kolce jsou o hodně větší, tady si dáme další ali, než na mojem starém cruiseru. Ty bláho, tak tohle bude jaká mansion, sleduj. Jdeme se tam podívat. Ty kokos. Tak takhle se tady žije, jo? Ty bláho, tak to je jináčí palác, to bude mi tak 30 ložnic snad. Ty bláho, no takže takhle vypadají ty ali, no tahle je třeba víc rozbitá, ale tahle mi přijde celkem v pohodě. Tak uvidíme, jak tam bude vypadat. Jedna z tras, kterou mám namyšlené, je právě ten downtown, potom LA River, potom dostat se ze Century City do Santa Moniky, to je taková super jízda, protože tam je i cyklostezka. A potom samozřejmě kolem oceánu, protože tam je to strašně top a cesta tam je krásně rovná a myslím si, že Santa Moniky do Redonda mi to nevyjde, ta baterka, takže se budu muset někde vždycky stavit na kafe nebo na jedno a dobít tam trošku baterku, aby jsme to stihli dojet. Ale určitě uvidíte spoustu věcí a hlavně chci dělat takové věci jako interakce i s těma lidma, jo? Že když mám tu kameru už na hlavě, tak uvidíte prostě to, co tak já prožívám ten každý den, takže když někde třeba půjdu pro něco třeba vyřídit, tak když vám natočím tu cestu, tak by to taky mohlo být zajímavé. Nebo případně, když uvidíme nějakou pěknou slečnu, tak za ní zajdeme, ať nám dá číslo, ona nás určitě pošle do prdele a pojedeme dál, no, takže uvidíme, co z těch amíků potom dostanem. Když tady prostě tyhle boční uličky jsou strašně super, protože dá se tu i dost zkracovat trafik. Pokud je v LA znáš a přijedeš v tom městě právě do nějaké rušnější části, jako třeba jo, bys byl prakticky kdekoliv jinde než tady, tak když ty boční ulice znáš, tak si můžeš zkrátit cestu a nemusíš čekat na té hlavní ulici v tom trafiku. Ale samozřejmě potom přejíždět zase ty hlavní tahy, aby si zase z té Ali dostal, tak je to něco. Jo. Tady máš další barák, všecko ze dřeva. V létě v tom je hit a v zimě v tom je kosa. Že izolace tady moc se nevede. A potom máš šílený účet za klimatizaci. Tak jo, tohle by byla další Ali. Ideální autíčko do města. Teďka se projedeme někde dál, ten vítr fočí slušně, takže když tak zkuste mi dát vědět, já si zkusím, protože mám nějaké ty mrtvé kočky na ten můj starý mikrofon, ten větrolam, tak to zkusím samozřejmě na to nějak dát, zkusím to nějak uřezat a uvidíme, jestli to trošku pomůže. Žádné extrémní káry jsme ještě neviděli, tak když tak, pokud jste něco viděli, co jsem přehlíd, tak určitě dejte vědět. Jinak boosty, tyho fakt, čím víc a víc na něm jedu, tak tím a víc si získává moji pozornost, protože ty bláho, je to bomba. Tak odsaď jsme vyjeli, tohle byla ulice Beverly, bez nevím, jak dlouho jedem, ale ještě určitě se projedeme dál. Můj cíl by to bylo udělat ty videa tak do 20 minut, což myslím, že se nám dneska nepodaří, ale jako test to určitě může být delší, protože sám chci vidět všechno, jak se s tím pobije ta stabilizace, se s tím pobije všechno. Tady je taková celkem dobrá alej, tak si ji projedem. Až tady dáme přednost. Ona má takhle dva pruhy. Jedna z mála ulic, kde Beverly Hills máš pruhy na cestě. Tady mezi těma barákama, i když ta ulice je stejně široká, tak nikde pruhy nejsou. A vítr opět slušně jede, tak uvidíme. Vidíte, ty stromy jsou super. Oni dost inzerovali i to, že to GoPro má dobrý mikrofon proti větru, tak to jsem zvědav, jak vůbec ten originální zvuk bude vypadat. Sedím si, že to bude těžký výfak. Projedeme na tu křižovatku dopředu,
tam se otočíme a potom pojedeme zpátky a za chvilku to asi budeme ukončovat, protože za A je celkem kosa, i když to tak nevypadá, a za B nerad bych tady jezdil celý den a potom zjistil, že ten mikrofon je úplně k ničemu, že se obraz třepe, že jsem měl blbě kameru a že to je celé úplně nepoužitelné, tak na poprvé budeme mířit nízko a uvidíme, jak moc vysoko to vy ohodnotíte. Tady jsou úplně paláce. A i když to všechno vypadá tak všechno z kamene a tak, tak je to všechno ze dřeva. Tady jsem se chtěl sice otočit, ale musím slézt z toho, protože ty moje schopnosti jízdy jsou úplný. Není to vůbec nic slavného, no, takže ten ekomod už víc nejede. Mělo by to jít nějakých 16 mil za hodinu. A do toho kopce to tahá slušně. Rozhodně víc, než bych jel třeba na kole. Na tamte křižovatce už na 100% se otočíme, protože pojedeme zpátky dolů. Prázdné ulice, nikdo nikde. To teď určitě si budou říkat jako, a Michale, kde je ten trafik? Tak tady ne, no, ale jinak všude v LA to je šílenost. Ten trávníček, jaký je pěkný tady. Luxus. Tak já doufám, že se vám Amerika z tohohle pohledu líbí, že to je Amerika, jak většina z vás nikdy neviděla asi. Přes... Tady frajer, jak je Hukvaldy tady má? Taky hrad. Tak, tady se otočíme. Se sadím, že to ani nevyberu. Musím se naučit s tím kicktailem pracovat, protože ten skate se dá takhle otáčet, ale já to nemím ani na normálním skateu, takže... Tak tady dál už je Sunset, tam už bychom se dostali na hlavní štráse, tam ani myslím není chodník vedle té ulice. Tady to z kopce pořádně rozbuříme, tak uvidíme, kolik nám to dá. A samozřejmě uvidíme, jak nebo spíš uslyšíte, jaký bude ten zvuk, tak teďka se můžete podívat na zase baráky, tady to jsou. Přes den je většina lidí jako v práci, co jsem tak z toho pochopil, protože ani před barákama ty auta nemají zaparkované ani na cestě. A naopak jsou tady samé Toyoty se sekačkama od zahradníků, kteří tady jedou bomby a udržují těm lidem tady ten trávníček a všechno v cajku, v rychtiku. Tak když jsme tady jeli někdy později, tak bychom uviděli pořádné káry. Ale dneska asi ní. S vámi můžete napsat zase do komentů, kdo by tady chtěl bydlet, protože spousta lidí tohle nemůže vystát, že to je takové jenom, máš sice drahý barák, ale nemá žádné prostranství, ale někteří lidi tohle mají jako sen, prostě mít drahou vilu v Beverly Hills klidně i za cenu toho. Yeah, it's great. Borci čumí na Boosted. Ono asi budeme mít i takovou tu interakci prostě jenom tím, že jedeme na tom boardu, protože ačkoliv jako je to dost jako populární ve státech, už kvůli toho, že to třeba propaguje Casey a další těho kámoši, nebo i další youtubeři, tak v LA překvapivě na to moc lidi nejezdí. A je to možná dáno tím, že to LA je tak obrovské, že ten dosah na to nestačil, ale tenhle, když má tu baterku, která dokáže ujet 21 km, tak tohle už vám stačí i v LA, protože jako málo kdo cestuje každý den delší trasu než 21 km. Protože většinou ti lidi už se potom budou stěhovat, než aby takovou trasu jeli. Jinak, jak jsem říkal, já nebudu jenom jezdit, ale taky někdy z toho boardu slezu. A dokonce máme s Georgem vymyšlenou jednu takovou věc, kdy budeme dělat takové ukázky spolu, ale bude to Hollywood, protože George ten Hollywood dokonale zná. Takže to uvidíte i z jináčí pozice, jo. Teď jsem málem sletěl. Tak si jedeme tady dolů na tu hlavní ulici, přímo do Beverly. A tam se nějak rozloučíme, ještě uvidíme, co tady uvidíme. Já myslím, že když si to pustíte v tom 4Kčku na nějaké 4K televizi, tak to bude super záběr, pokud to bude alespoň trošky vypadat tak, jak si myslím, nebo jak bych si to představoval. Taky důvod, proč pořád kecám, je ten, aby tady moc nešel slyšet ten vítr a ten okolní bordel z té jízdy. Ať už ten skate, nebo ty auta a tak.
Že jsem si všiml, že když mluvíš, tak ten mikrofon prostě krásně bere ten tvůj hlas. Opět ignoruje všechno ostatní. No, tak teďka jsme už zpátky v Beverly Hills. Já jsem prakticky z opačné strany tady téhle ulice vyjel. Tady bylo staré policejní auto odstavené. A tady se asi rozloučíme, tady dál. Respektive na tady téhle ulici, tohle je Rodeo Drive. Ano, takže já jsem teďka na Rodeo Drive. Tady dole je ulice Rodeo Drive, kterou znáte z Pretty Woman. Jsou tam ty obchody drahé a tak, taková americká pařížská. A já si myslím, že tohle by stačilo. Teďka si k tomu ještě něco řekneme, já se jdu podívat domů na ten záznam. A uvidíme, jak to celé zhodnotíme. Takže Boosted, uvidíme, jaký dostaneš hodnocení. Musím říct, že první pohled na tuhle věc, fakt bomba. A co se týče jízdy nebo natáčení, audio kvalita, všechno bylo hodně super. Alespoň za mě, já si myslím, že na první díl to vůbec není špatné. Ale zapomněl jsem tady říct jednu věc, vždycky na tomhle noste helmu. Mějte k tomu fakt respekt. Já vím, že tenhle kanál sleduje hodně mladších lidí. Já vím, že tu helmu nechcete nosit, že se vám třeba spolužáci budou smát, že ji máte. Mě to táta na základce vysvětlil takhle. Nevíš, jaký velká rána to je, když nabouráš? OK, zavři oči a běž proti stěně. Nech se tou stěnou jebnout do té hlavy. To jsou 3 km za hodinu, to je rychlost, kterou jdeš. Teď si vem, že na tom kole nebo na skateu půjdeš třeba 10x rychleji. A tohle byl dost silný argument na to, abych ji nosil a bylo mi to úplně jedno. Protože můžeš být ten nejlepší jezdec na světě, můžeš jezdit na kole nejlíp na skateu, ale můžeš potkat nějaký idiota, který neumí jezdit a můžeš spadnout a potom neštěstí nechodí po horách, ale po lidech, jo? A ono stačí jenom mít helmu a ta situace potom může vypadat úplně jinak. Já jsem to zapomněl na začátku zmínit. Ale jinak, co se týče dnešního videa, tak já jsem po kvalitové stránce spokojený, jo? Já si myslím, že samozřejmě by to mohlo být lepší, ale mohlo by to být i horší. Můj komp se s tím 18-minutovým videem ve 4Kčku pral 5 hodin, takže je to šílenost. Chlapec se asi teďka hodně namaká, aby ty videa dokázal zpracovávat. Já bych tyhle videa chtěl vydávat tak jednou týdně, vždycky projedeme nějakou trasu, nebo když někde pojedu, tak prostě vás tímhle stylem vezmu sebou. A zároveň chci nakonec poděkovat vám všem, kdo jste si objednali můj nový merch, který jsme dneska ukončili. Dneska je pátek. A protože vy všichni jste zase přispěli k tomu, aby mohly vznikat i tyto videa, jo? A současně taky děkuju vám všem, kdo mě podporujete na Patreonu. Vy všichni, kdo tam jste, tak už jste věděli všechno o tom skateu, já už jsem tam udělal takový unboxing a všechno. Už jste věděli víc jak týden, co se tady chystá, takže vy jste vždycky víc dopředu právě za to, že mě takhle supportujete. Takže tohle by bylo všechno pro dnešní video. A pokud se vám líbilo, dejte na něj like, pokud se vám celková tahle myšlenka líbí, dejte tady určitě odběr, protože těchto videí bude víc a víc. A zase někdy příště. Čau.